Naše střední zemědělská škola v Čáslavi získala finanční prostředky na projekt Odbornost bez bariér. A ta celková částka byla zhruba 17 milionů korun, přičemž z prostředků Evropské unie to bylo asi 15 milionů. V rámci tohoto projektu jsme udělali nové laboratoře přírodních věd. Dále jsme zajistili, že celá škola je bezbariérová a jsou tady nová sociální zařízení. Plus tedy jsou tady vybudovány nové dílny z bývalého starého objektu kotelny. Toto nebyl jediný projekt, na který jsme v poslední době otrželi peníze Evropské unie. Dalším velkým projektem, vlastně největším, byl projekt zateplení střední zemědělské školy, který vlastně zahrnoval celkové opláštění, střechy, fasády, okna, dveře. A pohybovala se zhruba v rozmezí 60 milionů korun.